Vítám vás v novém roce 2012. Doufám, že jste přežili Vánoce tak, jak jste si je představovali a že byl Ježíšek štědrý a bohatý. Od soboty 7. ledna po úterý 10. ledna můžeme vidět 3 krále. Kaspara, Melchiora a Baltazara. A teď k věci. V pátek 6. ledna se vydali žáci 6. B se svými pracovními listy do muzea Chocka poznávat pravěké osídlení Domažlicka. Ve čtvrtek 12. ledna jedou všechny 6. třídy z naší školy do divadla v Plzni. Ze sportu. Volejbalový turnaj s názvem Naděje se uskutečnil v neděli 8. ledna. Vítězem se stala škola z Kouta na Šumavě. To je z dnešního 5. týdeníku vše. Děkujeme za pozornost. Přejeme vám hezký a šťastný nový rok.